empty spaces. What are we living for? Abandoned places. Ahoj a dobrý den. Jmenuji se Péťa a narodil jsem se 27. září 2012 v Pardubicích. V Pardubicích chodím do druhé třídy základní školy se zaměřením na hudební výchovu. Učím se hrát na bicí nástroje a taky navštěvuju dramaťák. To všechno mě hrozně moc baví. Tady v Praze to mám opravdu moc rád. Je to tady můj druhý domov. Až bych byl velký, tak bych chtěl chodit třeba sem do práce. Baví mě hudba a herectví, ale ze všeho nejradši mám Freddieho Mercuryho a skupinu Queen. Moc rád bych si zahrál v nějakým filmu nebo pohádce, tak kdybych se vám hodil, tak se mi ozvěte. Ahoj, Péťa! The show must go on.